den. Dovolte mi, abych se vám představil. Mé jméno je Tomáš Marko a jsem studentem agropodnikání na Zemědělské fakultě České univerzity v Českých Budějovicích. V rámci mé odborné praxe jsem se rozhodl jak pracovat do švýcarské sírárny. V následujícím videu bych vám chtěl popsat, jak se vyrábí polotvrdé síry. No a na to, kde to začíná, tak se musíme podívat nejdříve nahoru. Tak, všechno začíná právě zde u našich kraviček. Naše sírárna zpracovává 3500 litrů mléka denně, přičemž 1000 je od místních dodavatelů a ten zbytek se sem dováží z jednoho družstva. Příjem mléka v podstatě probíhá tak, že dodavatel sem přijede na tohle místo a vezme si sací hadici a z konví v podstatě pomocí tlačítka, který spustí pumpu, tak se mléko přečerpá nejdříve sem do sběrné nádrže. V této sběrné nádrži se jednak odebírá vzorek a jednak se měří, kolik váží mléko. Ten vzorek se odebírá, protože kdyby nějaký sýr byl špatný, tak aby se zpětně dalo dohledat, zda to bylo vinou mléka. Tak poté, co přečerpáme vlastně mléko tady z té sběrné nádrže, tak musíme mléko schladit. To v těch plátech, kdy se mléko schlazuje na 4 stupně Celsia a pak mléko putuje do jedno ze dvou nerezových tanků, buď to do tohohle nebo do toho druhého. Přičemž mléko se zde skladuje při teplotě 3-4 stupně a maximálně 36 hodin a potom se nesmí použít. Tak další den, většinou ráno, ne většinou, ale vždycky ráno, se mléko přečerpá a musí se termizovat. A termizuje se v těchto pasteračních plátech, kdy v podstatě celý proces začíná přehřátím mléka na nějakých 30 stupňů a pak se termizuje při teplotě 70 stupňů. Tento celý proces termizace trvá přibližně 40 vteřin. Tak potom, co máme mléko stermizované, tak se musí přečerpat. A buď to je možnost, záleží podle druhu sýru, který se dělá, tak někdy se dělá z plnotučného mléka a někdy se mléko odstřeďuje. Když se odstřeďuje, tak se to dělá v této centrifuze, kdy se odstředí smetana. A ještě bych vám tady ukázal takový rozdělovací panel, který vlastně slouží. Je to v podstatě rozdělovač trubek. Tak, dostáváme se do naší hlavní místnosti, kam se přečerpává mléko. A přečerpává se do tohoto svířícího kotle, ve kterém vlastně probíhá celý ten proces, kdy se mléko zahřeje na nějakých 31,2 stupňů a přidává se tam postupně voda, kultury, syřidla a další přísady, které potom vypíšu ještě na konci. A potom následně, co se utvoří sýřenina, tak ta se nakrájí na malé kousky pomocí těchto harf. Já vám je ukážu. To jsou vlastně tyto harfy, které se napojí místo tady těch míchačů a rozkrájí se sýřenina na kousky malé 3 až 5 mm. No a potom, jak to máme krásně rozřezané, tak se ta sýřenina ještě dohřívá na nějakých 40 stupňů a pak se to přečerpává pomocí hadic opět do tohoto lisu. Zde krásně můžeme vidět kladky, které se potom sunou dolů, lisujou vlastně syrovátku z té sraženiny. Ta syrovátka potom odtýká buď to zde do kýblů, anebo ji přečerpáváme do stáje k prasatům a krmí se s tím rovnou prasata. Tady vám ještě ukážu formy. Jsou vlastně docela těžký a vlastně se do tohohle načerpá ta sraženina a lis potom vymačká
syrovátku z té stražení. Tak, ještě bych vám chtěl ukázat takovýhle panel, který mu vůbec nerozumím. Všechno je v němčině a mačkám vždycky. Připadám si, jak kdyby byl v Temelínu. Tak další věc důležitou, kterou bych zdůraznil, je, že se klade velký důraz na hygienu. To znamená, že jakékoliv nádobí, konve, všechno, co se použije, tak se myje. A používá se k tomu vlastně tady ta nějaká tady ta kyselina halacetylflúzik a tady ještě alkalická, ale to už se používá většinou na čištění trubek, které se čistí každý den, kdy se vlastně trubkama prohře nejdříve ten halacit a potom další. Zde vlastně je takový čistící plán, kdy co, jak se má dělat, čím se to má dělat a další podobné věci. Tak ještě bych vám ukázal jenom takovou zkrácenou prohlídku laboratoře, kde jsou vlastně v podstatě nástroje, které používá nejčastěji, což je pH metr, taková dohřívací láhev, taková dohřívací konev na kultury. Tak sem zapisujeme v podstatě, kolik bylo pH, teplotu, potom 4 váhy síru. Záleží, jaký se dělá sír, jsou tu značené odchylky, záleží na tom druhu síru. Tak. No a s tímto bych se prozatím rozloučil. Mějte se krásně a doufám, že se vám to bude aspoň trochu líbit. Mažou síry ve slaném roztoku a tímto videem bych
ukončil mé vyprávění výroby polotných sírů. No a na závěr bych se chtěl rozloučit a poděkovat panu docentu Miroslavu Maršálkovi a paní Pavlíně Pincové za to, že by umožnili zúčastnit se této praxe. Tak, já se s vámi loučím a na viděnou.